Tak vidíte to, já vám říkám, že nepůjdu do šatny. A síla rituálu je tak silná, že jsem to prostě stejně nevydržela a zase jsem vlezla. A teď si nejsem jistá, jestli teda jako tady vůbec někdo bude. Ale to nevadí, tak já nemám nic jako světoborného. Teď například vám můžu ukázat, jak jsem, myslela jsem si, že jsem si vzala to tričko. No ahoj, kosarečko. Teď akorát to tady říkám, že jsem vám řekla, že do šatny nejdu a jsem tady zase. A že ta síla těch mých rituálů je tak silná. Vidíte, teď jsem měla, to vám ukážu, jo. Sválně mě by zajímalo, jak máte tu šatnu rozdělenou vy, jestli teda vlastně máte šatnu. Ona si každý nemá šatnu, že? No prostě jen jsem chtěla pokračovat v tom, v té samomluvě, no tak jsem zase tady. A teď jsem šáhla pro tričko s dlouhým rukávem a měly by tam být jenom prostě trička jako zimní, to znamená až sem a s dlouhým rukávem až sem a vidíte, šahla jsem a mám tam neschody, jakési vibrační, protože tohle to nemělo být a tohle to taky ne a ještě je jako hodně dlouhý. Nevím, jestli tady vidíte ten bordel. To jsou ty věci z té sušičky a do té sušičky, jak jsem vám o nich říkala. No nicméně, dobře, tak si ho už nechám. I když bych se ho nejradši jako slíkla, nechce se mi se zase slíká, běžet tam pro jiný. A tak asi si ho slíknu. Jo, jinak ještě jsem vám chtěla říct, jo. Teď tam máme asi novou paní. Píše slovensky, což jako já úplně nemusím, že jo, víme. Ale... A tak víte co, já se vemu svetr. Aha. A asi si myslí, že se jmenuju Věra, protože mi psala, že Věru něco. Říkám, já se nemenuju Věra. A v tom šedočerným stylingu, včera jsem vám o tom říkala, že v tom šedočerným stylingu se dožadovala nějaký barvy a pak mi psala, že jako Věru měla bys tam fakt dát nějakou barvu, že jí to připadá všechno stejný. A to je jako vlastně kompliment. Já to viděla, protože jsem dokoukovala ranní koupelnu. Je takhle, no jo. A... To je kompliment, protože jako když je to, no teď zase je problém, že tady mám velký výstřih prkínka, protože když je to jako všechno stejný, no tak to vypovídá o tom, že máte svůj styl, protože když máte svůj styl, tak je to jako vidět, jo, je tam prostě nějaká jako stabilita v tom stylingu, je tam prostě nějaká jako značka toho a... Ježi, proč se, já tady mám před očima jedno tričko, jestli se šedivě, proč se jako neoblíknu, protože tady furt běhám a šašku, to je to moje, to je ta fakt kvalitní bavlna, úplně, to jsem zase hrabárně prostě asi, totální výprodej a já jsem na to koukala a taky koukám, je to HM-ko. A jo, takže když vám někdo napíše, že to je furt jako stejný, tak to je jako dobře, protože to znamená, že vy máte svůj styl a ten je prostě jasně viditelný. A já jsem paní jako vysvětlovala, nebo teď vám to vysvětluju, paní, nevím jméno, bohužel se omlouvám, ještě, to si ještě nepamatuju. Jmenuji se Věra, jmenuji se Cindy a když chcete barvy, tak ty dělám jako na požádání, a nebo když mám náladu na barvy, což jako se samozřejmě stává, ale vzhledem k tomu, že teď jako nechodíme moc ven a tak jako je málo příležitostí, abych vůbec dělala nějaký jako takovej styling jiný než prostě takový ten můj klasický, typický. A já miluju černou, vy kdo to nevíte, vy to všichni víte, černobílá kombinace prostě ideál, kůže, šedý, béžový, chlupatiny, takový vymletý barvy, jako jsem vám včera ukazovala ty šatičky. Jo, já jednak nemám postavu na to, abych chodila jako papagáj a jednak, že jo, ono to, aby to jako fakt bylo hezký, elegantní, sexy a ještě všechno splňovalo takový ty všechny moje ty, tak ty barvy, prostě musí se s nima jako opatrně, jo, jako vy víte, že to jako asi pro někoho třeba nejsou barvy, ale zase ty vzory a že já tomu většinou dávám prostě, že jo, když už mám barvy, tak obvykle mám prostě takovýhle nějaký šílenosti a
ten šmrnc se tomu snažím dávat, prostě, že včera jste viděli skoro sbírku mých, částečnou sbírku mých všelijakých nakrk a tak. Jenom vám chci ukázat, jo, mám manchestráky v petrolejový barvě. Překvápko, co? To je zase furt tenhle ten výprodej v té hrabárně, kde všechno stalo asi korunu. A já jsem tam nakoupila prostě na ježdění mraky těchhle kalhot. A pak jsem někde našla tuhle košili v sekáči. To je nějaká zase obrovitá, jo. Ale mě to nevadí, protože to, že je obrovitá, tak mně se to líbí, že vlastně já si z ní podle potřeby můžu udělat jako kabát v podstatě. Protože si pod to vemu třeba něco fakt jako masivního huňatýho, co by se už potom třeba do kabátu nevešlo. A nevím proč, ona se mě, já nevím proč, prostě mě se hrozně líp, mě fakt jako nechápu, jako proč, co se mi na ní jako líbí, cítím se v ní, nevím proč, jako dobře. No a ona samozřejmě se hodí k těmhle kalhotům. To je, prosím vás, to je samozřejmě zase obleček, protože jak jsem vám říkala v koupelně, tak teď první, co chci jít udělat, je jezdit. Protože pak je tam napsaný zase vichr, tady jsou, já nevím, jsou u vás pořád taky takový vichry, prosím vás, to mě napište do komentáře, protože to mě fakt jako hodně zajímá. Strašný vichry, úplně. A pak je napsaný déšť, takže to jsem si říkala, že tady udělám ten úklid, že bych vám třeba ukázala šatnu. Jenomže nevím, jestli tady jako budete odpoledne, no, mě to úplně nebaví. Když jako aspoň někdo tady je, že mám pocit jako to, že si povídám tak dobrý, ale já vám všem zamávám. Ale jinak mě to úplně nebaví, samozřejmě. Teď mě ještě napadlo, že vlastně tady mám tenhle šáteček v takový jako týhle barvě. No to není jako úplně k té košile, ale mě napadlo, jestli by se to k tomu třeba nehodilo. Trošičku. Co? Co myslíte? Jestli by se tam spíš nehodil. Tak modrej, ten je jako... Ale tenhle ne, spíš jsem si myslela tenhle modrý, tady k tý, co, to bude zase zářivý, blbý. Tady ten tam není marný, ona to není, jako tady vlastně není nic jako fialkovýho takovýho, ale celkově ten mix mně přijde, že docela jako k tomu jde. To jsou právě ty hrátky, jo, a zase to neberte jako, že ha, zase nějaký hadry na ježdění, spíš pořád furt jde o ten princip, jako. Je úplně jedno, jestli styluju na doma, nebo ne, to už je tam, vidíte, to už tam jako moc řve. Tenhle ten, i přesto, že třeba barevně tam úplně neto, tak tam neřve, tenhle ten tam řve. To jsem zvědala jako tenhle, nejdřív ho budu muset teda jako ošuntat, tak je to nový, tak to je hrozný. Ten by jako možná tak neřval tady s tou košilí. Vidíte, že jako mám nějaký barvy, jo. Modrou jsem vám dělala, modrý styling. Ale zase to je úplně jako mimo mísu. Jo, teoreticky, jakože, kdybych si s tím dala nějakou hodně práci, tak tam ten šátek nějak zakomponuju. Ale tohle je hejbačka, prostě jako elegantní luxusní materiál, řekněme. A tohle je prostě fakt jako takový, jako westernový, nebo boho, nebo tak. Pořád jste mi, myslím, nenapsali, jaký je ten váš styl, jestli boho, nebo rockovej, nebo tak. Furt vám o to píšu a furt nic, žádný odpovědi, děvčata. Kousek za hk. Ano, Cindy taky tu děsně fouká. Jo, no. Já jsem si právě říkala, jestli to není jenom tady, protože takhle přece v životě nikdy tady nefoukalo. Jo. Teď je to posledních pár let, co jsou takovýhle strašný vichry. A to prostě, a tady, jak je ten les, to je normálně, to hučí. A než jsem se na to zvykala, jsem si říkala, co to tady hučí. Co ty oči? Holky, já víte, že mám pocit, jako, že jo, že je to takový jako vypjatější ta kůže. Víte, že jo. Když jako nesměju, tak to, ale jo, jako přijde mi, že to je možná jako lepší. Ale teď je ještě otázka, jestli jsem si to neměla dát na ten spray, jako na krém. Jo, jestli jsem si neměla dát krém na to ten spray a na to pak ten, to zkusíme když tak zítra. Teď jsem to udělala vlastně, že jo, pandu, což je de facto jako krém, pak jsem na to dala to a pak jsem na to dala ten... No to já mluvím jak Tatar, že jo. Pak jsem na to dala ten fixátor a pak jsem na to dala vlastně to, co normálně si nedávám, korektor.
Tak zítra to zkusíme. Možná, že to dáme na kůži a na to dáme pandu a na to dáme ještě jednou. Nevím. Uvidíme, co to udělá přes den. Chcete, abych odpoledne tady něco šachovala, nebo budete mít, oni jsou nějaký asi Velikonoce, že to vy budete honit někoho, nějaký lidi s pomlázkama, nebo tak. No, tak teď už asi fakt půjdu. No tak co vám mám dneska jako sem takhle vyfotit? Jako tohle? Tak děvčata, tak jo. Nikdo nic nepíše. Tak mějte hezký zbytek, ne. A potom, až tohle zveřejním, tak mi když tak pod to napište, nebo pod ten stylingovej ten, jestli chcete tady být odpoledne, ideálně třeba v kolik hodin, a nebo že bychom udělali ty boty, tu moji sbírku bot. Ono jich je teda několik těch sbírek, ale jenom takovou tu otevřenou, protože tu v krabicích, to by se mi jako asi nechtělo vyndávat. Tak čau.